Humpolci poblíž vodní nádrže Hadina bude vybudována stezka pro chodce a cyklisty. Plánovaná délka nové trasy, na které bude povolen společný pohyb chodců a cyklistů, je v první etapě 715 metrů a v druhé etapě 270 metrů. Šířka společného pásu bude 2,5 metru. Celková zpevněná plocha bude činit 3551 metrů čtverečních. Současný záměr řeší pouze první etapu. Stezka je navržena tak, aby splnila obecné požadavky na výstavbu, včetně zajištění bezpečnosti silničního provozu a zajištění pohybu osob se sníženou schopností orientace a pohybu. Vliv stavby a jejího provozu na krajinu, zdraví a životní prostředí bude minimální. Stezka začíná v místě ukončení stávající komunikace vedle závodiště Zlatá Podkova, pokračuje k Stružnému potoku, stáčí se kolmo k vodní nádrži Hadina, poté vede stezka souběžně s vodní nádrží podél stromořadí až před těleso hráze. Zde se stezka rozdělí. Jedna část se napojí na místní komunikaci, druhá část povede po hrázi vodní nádrže Hadina s tím, že na konci hráze bude ukončena malým obratištěm. Stezka po hrázi vodní nádrže Hadina je turisticky velice atraktivní část. Jednak se nachází v klidové části města a z hráze je nádherný výhled na celou vodní plochu a závodiště Zlaté Podkovy. Část navazující na komunikaci umožní bezpečnější pohyb cyklistů i pěších, kteří doposud museli pro dopravu do Čejova a dále do Lipnice nad Sázavou využívat frekventovanou komunikaci 2/347. Vybudováním stezky u vodní nádrže Hadina nabídneme cyklistům možnost odklonění se od provozu na komunikaci druhé třídy číslo 347 mezi Humpolcem a Čejovem. Doprava v tomto úseku komunikace bude díky odklonu cyklistů bezpečnější. Nová stezka bude také bezproblémově dostupná z největšího humpoleckého sídliště na Rybníčku, a to přes ulice Lužická, Krátká a Arbesova až k závodišti Zlaté Podkovy. Občané města tak budou mít další možnost aktivního trávení volného času, kdy budou moci přímo ze sídliště pohodlně dojet až do klidové okrajové zóny města. Záměr výstavby je v souladu s územním plánem města Humpolec i strategickým plánem rozvoje města. Stezka byla v dubnu 2014 rovněž zahrnuta do strategie rozvoje cykloturistiky a cyklodopravy v kraji Vysočina na období let 2014 až 2020. Předpokládaná doba výstavby stezky je 3 až 4 měsíce. Stavba bude prováděna dodavatelsky. Dodavatel bude určen výběrovým řízením.